Petr Věštec Kartář. Jak funguje zákon vibrace? Vše ve vesmíru má elektromagnetické pole a elektromagnetickou frekvenci. Včetně myšlenek a pocitů. Vše, co cítíte, ať už dobré nebo špatné, určuje frekvenci, kterou vibrujete a přitahujete lidi, události a okolnosti, které vibrují na stejné frekvenci. Pokud změníte frekvenci svých vibrací, změní se vše kolem vás, protože budete vibrovat na nové frekvenci. Můžete změnit něco špatného, co se ve vašem životě stalo. Nikdy není pozdě, protože můžete změnit svůj pocit. Spousta lidí nechává své pocity na autopilotu. Vaše pocity jsou vaší reakcí na to, co se vám stane. Neuvědomujete si však, že pocity jsou příčinou toho, co se vám děje. Chcete-li něco změnit, bez ohledu na to, jestli to souvisí s vaším zdravím, vašimi penězi, vašimi vztahy nebo jakýmkoliv jiným aspektem života, musíte změnit způsob, jakým se k tomu cítíte. Obviňování, kritizování, poukazování na nedostatky a stěžování si jsou formy negativity. A to vše jen přináší do vašeho života konflikt. Odstraňte ze slovní zásoby slova jako strašně, hrozně, nepříjemně, děsivě. Používejte více slov jako fantastické, úžasné, báječné, brilantní a skvělé. I když máte během dne jen 51% dobrých myšlenek a pocitů, znovu vyvážíte svůj život. Každý den je příležitost k novému životu. Každý den čelíte zlomovému bodu ve svém životě. A během jediného dne můžete změnit budoucnost tím, že změníte to, jak se cítíte. Namluvila Mia Fellow.